všechny faninky a fanoušky zdravíme z komentátorského stanoviště na stadionu No Camp. Dnešní zápas vám přiblíží Jaromír Bosák a Petr Svěcený. Dokáže dnes Barcelona vyhrát, Petře? Pojďme tedy k prvnímu ostrému testu na novou sezónu, v níž na trávník vyběhne celek, který bude chtít jednoznačně zaútočit na titul. A je to tady. Hráči uvedli míč do hry a začíná první poločas. Juan Manuel Mata. Hazování. Tak tady se něco fajnového rýsuje. Výborná, poradil si, ale pořád je tu ještě šance. Další šanci, David Villa, Lionel Messi, Xavi. Iniesta. Souvá hru o kousek dál. Dobrá šance pro Barcelonu. A souboj vyhrál. Juan Manuel Mata. Drogba. Jenom do řad soupeře míří přihrávka Fernanda Torrese. Xavi. Míč kontrolují. Je to faul a kopat se bude proti brance Chelsea. Tak jak to asi kluci se hrají. To je příležitost. Aby dal. Busquets. Míče vládnou hráči Chelsea. Didier Drogba. Puyol. Míč kontrolují na kopačkách hráči Chelsea. Výtečný střelec Lampard. Cole. U míče jsou hráči Barcelony. Vyhrávka končí jen u obránce. Kvalitně odebraný míč. Dani Alves. Vidal. Mladičký Španěl Fabregas. Sergio Busquets. Slušná přihrávka. Výborným zákrokem zamezil ohrožení branky. Alex. Lionel Messi úspěšně zastavil útočnou akci soupeře. Co se posíkla. Tak, co pak nám dnes předvede? Co myslíš, Petře? Určitě bude ze své pozice jako vždy výborně doplňovat útok, ale možná se to trochu projeví na pevnosti obrany. Výborně, dostává se do příležitosti a je to gól pro Barcelonu. Gól je přesně to, co tento zápas potřeboval. Pravda, zatím jsme viděli minimum šancí a nyní se snad dočkáme otevřenějšího fotbalu. Lionel Messi byl v souboji úspěšný a tím pádem si sebou odnáší balon. Lahůdka pro gólmana. Je to jenom způsob, jak udržet gólmana v provozní teplotě. Velice dobře četl dráhu přihrávky Frank Lampard. Znamenitý centr. Po tomto nepovedeném centru může nyní založit protiútok soupeř.
dobrý pokus. Juan. Píštelka hlavního arbitra ukončila první půli. Skóre se zatím neměnilo. Nějak výrazně stav je 1-0. Mohutné tribuny stadionu Camp Nou se opět začínají otřásat v základech, protože 10 000 diváků se začátkem druhého poločasu pustili do hlasitého skandování. Sergio Busquets. Fantastická šance, ano. Offside nezůstal očím pana rozhodčího utajen. Drogba. Hráči Chelsea mohou pokračovat ve hře, mají šance po výhodě, neměla dlouhého trvání, zastavili ji hvist arbitra. I hned pokračují ve hře, zdá se, že nyní vyvázne jenom s domluvou. Od teď si bude muset ale dávat větší pozor. Přesně mu odebral míč. Mladičký Španěl Fabregas. Je to velmi kreativní záložník, svými přihrávkami umí zcela zaskočit soupeřovou obranu. Dnešní zápas sledujeme na věhlasném stadionu Nou Camp, který hostil nejeden výtečný zápas. Nastoupit na jeho trávníku musí být pro hráče výjimečným. Chystá se ke střele. To byla ráda. Dnešní pohodovou cestu za vítězstvím ozdobili dalším hezkým gólem. Torres. Lionel Messi čistě odstavil proti hráče. Torres. Juan Manuel Mata. Dani Alves ho zastavil čistě. To byl čistý zákrok u čáry. Iniesta, Xavi, Fabregas, David Villa, zdobí je schopnost kvalitně si přihrát, Xavi, mladíčký Španěl Fabregas, Barcelona je u balónu, tohle je souboj jeden na jednoho, fantastická šance, bravo gólman! Časným zákrokem zlikvidoval jasnou příležitost po vynikajícím pasu Špílmachera soupeře. Obrovská škoda téhle šance, ovšem klobouk dolů před autorem přihrávky i postřehem brankáře. Krásné momenty na obou stranách. To je neobvyklý tak trenéra, přidá všechny tři hráče na jedno. Barcelona bude vhazovat. Xavi. Hledá si prostor ke střele. Znamenitá střela. Tak jak dlouho to bylo na hřišti. Moc času tam nestrávil, ale stačilo mu to k rychlému střelení gólu. Šanci. Torres. Anelka. Se posigla. Terry. U míče jsou hráči Barcelony. Seydou Keita. Xavi. Barcelona je u balónu. Uvolnil se. I střel, není to gol, skvělý zákrok. Do poslední chvíle čekal, co střelec udělá a poté mu šanci zlikvidoval. Puyol dnes brání výtečně.
Vůbec bych se nedivil, kdyby ho vyhlásili jako nejlepšího hráče zápasu. Dneska je opravdu bezchybný. Bude to rána? Rána nemohla projít. Míč do zámezí, to bude roh. Trenér se rozhodl stáhnout Mikaela Essiena. Dochází k souboji o míč. Alex. Foul. Anelka. Frank Lampard teď nepřihrál dvakrát přesně a míč je v držení soupeře. Dani Alves. Pedro. Města. Krásná ukázka moderní kombinace. A série krásných přihrádek končí. Šance na rychlý break by tu byla, ale jestli se jim povede využít. Karlo Spujol ho zastavil čistě. Hráč hodí míč do hry. Chelsea chystá střídání. Přihrávka. Přišli o míč. Rozhodčí právě ukončil zápas. Dnešní duel přinesl nečekanou brankovou nadílku. Takových přátelských utkání jsem opravdu mnoho nezažil. U dalšího zápasu se těší na shledanou Jaromír Bosák.